Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Martin Koller v rámci debaty Co bylo a co bude na téma iniciativy vojáků v záloze proti válce organizované NATO s Markem Obretelem prohlásil na adresu Františka Krejči výroky, které lze vyložit jedině tak, že jde o provokatéra, tajného agenta a tak dále. František Krejča se s námi spojil a žádal o možnost debaty s Martinem Kollerem, aby mohl dosáhnout před kamerami satisfakce. Pozvali jsme oba do debatního klubu, ale Martin Koller účast odmítl. Recipročně jsme nabídli Františku Krejčovi debatu s člověkem, kterého si sám vybere. Zvolil Marka Obertela a ten souhlasil s tím, že tématem debaty bude domobrana. Pokusili jsme se s ohledem na téma pozvat dva reprezentanty aktivních záloh, Václava Marhoula a Ludvíka Cimburka, aby se mohli osobně vyjádřit a na myšlenky Krejči a Obertela případně reagovat, ale oba účast odmítli. Samotný termín domobrana není v českých zákonech nijak specifikovaný. Souvislost s funkcí domobrany mají mít aktivní zálohy, což je koncept rodící se z popudu generála Šedivého po roce 1999, sledující cíl zmnožit nedostatečné kapacity české profesionální armády. Co je či má být domobrana? Je v dnešní době její existence vhodným prostředkem k tvorbě paralelních ozbrojených složek v souvislosti s bezpečnostními strukturami státu? Jak by měla vypadat? Co by mělo být její obsahovou náplní? Měla by být autonomní s vlastním velením nebo podřízená oficiálním strukturám ozbrojených sil České republiky? Tyto a další otázky se pokusí zodpovědět pánové podplukovník v záloze Marek Obertel a předseda armádní a obranné komise Národní demokracie František Krejča. Diváky zároveň žádáme o omluvu snížené technické kvality zvuku. Marku, já tě zdravím a já jsem moc rád a opravdu jsem pyšnej na to, že tady takhle s tebou mohu sedět. Jsme tady proto, protože proběhla určitá debata, které se zúčastnil, která měla za cíl jednak vysvětlit okolnosti kolem dění v iniciativě vojáků v záloze. A pro ty, kteří to třeba jako nevědí, tato iniciativa nás vlastně spojila. My jsme se tam našli a tam jsme se seznámili. A jednak tam prostě jako i padlo na moji adresu lecos, co se mi nelíbilo, a na základě toho jsem dostal tuto možnost se té debaty zúčastnit a pozvat si do té debaty partnera, kterýho je mně milé pozvat a hovořit s ním. A já si právě myslím, že je potřeba v tom tématu vlastně pokračovat, protože tak, jak bylo natknuto v té debatě, které si se zúčastnil ty, tak to bylo opravdu jako velmi nešťastné a velmi špatné a velmi zmanipulované. Pojďme hovořit teď chvilku skutečně o tom, co se v té iniciativě dělo, jak jsme to viděli, jak jsme to prožívali, proč tedy již nejsme v iniciativě a co si o iniciativě myslíme. A ty opravdu by si měl mít možnost vysvětlit, z jakého důvodu si z iniciativy vojáků v záloze odešel, odešel si z velitelského postu a jaké všechny okolnosti tě k tomu vedly. No, já jsem rád, že se dneska, doufám, bude debata odehrávat v klidnějším prostředí, protože debata je od slova debatovat a tam to byl spíš debata od slova debakl, no ale tak už to někdy v životě chodí, takže doufejme, že budeme mít dneska skutečně ten prostor k tomu ty věci dovysvětlit. Předně a především je potřeba říct, že všechno má svůj vývoj. To znamená, že tak, jak už jsem tady vysvětloval, a tím bych se nerad zabýval znovu, jak vlastně jsem k té iniciativě přišel a tak dále, to už bych neopakoval. Tak pointa je v tom, že v tom období kritickém toho minulého roku, kdy v podstatě jsem netušil ani, že už v podstatě měsíc a půl bylo o osudu iniciativy v té podobě, v jaké jsme ji chtěli, budovali a propagovali, že bylo o jejím osudu vlastně rozhodnuto, se dá říct, tak v té době se prostě stalo to, že, jak už jsem taky uvedl, byli jsme infiltrováni zvnějšku, což jsme se dozvěděli potom. V té iniciativě začalo docházet k prapodivným změnám, které jsem příliš nechápal, protože věci, na kterých jsme se dohodli, záhy neplatili. Bylo to často právě po těch zlomových okamžicích, které jsme nazývali jakýmisi velitelskými shromážděními,
vlastně to velitelské shromáždění mělo udat tón vlastně té iniciativě na dalšího čtvrt roku. Paradoxně se stávalo, že právě poté vždycky najednou ty věci byly jinak. A to by jako nebylo ve své podstatě nic divného, protože s tím jsme bojovali tak nějak od začátku, ale dalo se to zvládat. No, potom ten listopad byl kritický v tom, že v podstatě se odehrály takové věci, kterým jsem nerozuměl. Odehrála se spousta nelogických kroků. Vlastně v prostředí, jak jsme tenkrát říkali, roty, které jsem dost věřil a od které jsem si hodně sliboval, tak se odehrály naprosto nelogické věci. No a vygradovalo to vlastně tím, že nad v celku nebo dost povedenou akci, kterou jsme absolvovali v iniciativě 17. listopadu, o které jsem si myslel, že byla dokonce velmi zdařilá, velmi povedená, člověk z toho měl i vnitřně dobrý pocit, jak už jsem tady v té předchozí debatě uvedl, tak najednou se odehrálo něco, co jsem vůbec nečekal a prostě jsem zjistil, že všechna ta energie a iniciativa vložená do těch kroků, které jsme chtěli dále vlastně nějakým způsobem organizovat a dělat, že vyznívá na prázdno, že jsou tam takové nějaké teorie o tom, co bychom měli, ale když došlo vlastně na to samotné řešení, tak vychladly ty touhy to prostě skutečně řešit. Bylo to o tom, že si spíš o tom povídáme a naprosto se z toho vytratil právě ten duch, který jsme v podstatě my dva především chtěli té iniciativě vdechnout a to bylo to, že myslím, že oba jsme to tak cítili, bych řekl, ale já určitě teda budu mluvit za sebe, že já nějakou dobu už jsem cítil jednu velkou neřest té iniciativy. A to bylo to, že oba jsme si mysleli, že by měla být iniciativa vlastně nositelem myšlenky, tenkrát jsme říkali domobrany obecně, protože jsme, myslím si, že možná to viděl jinak, ale já jsem si tenkrát jako uvědomoval zcela jasně, že je velký problém prostě s iniciativou v tom smyslu, že ona nedokáže prostě oslovit konkrétního občana z konkrétní vesnice, z horní dolní, když to tak řeknu, když se nás velice jednoduše zeptá, já bych s vámi akorát spolupracoval, ale co vy mi jako iniciativa můžete nabídnout. A my jsme samozřejmě v této oblasti mohli říkat takové ty věci, které jsme právě měli naučené, že prostě my jsme schopni udělat to, či ono, my jsme schopni se někam přesunout, něco udělat, nějak někde zhromáždit, ale myslím, že jsme všichni cítili, že to je prostě slib poněkud planý a proto jsme se, měli jsme tu tendenci orientovat se právě na ty domobranecké aktivity, ale na půdě iniciativy, což mně teda přišlo naprosto logický. Iniciativa měla dobré jméno, byla to dobrá značka, byla to zavedená firma, lidi nám, myslím si, že nám lidé věřili, že v nás vkládali naději. A když jsem zjistil, že toto je absolutně prostě pro velkou část, tehdy pro mě nepochopitelnou část našich příslušníků nepřijatelné, dávali se tomu různé přívlastky, proč to nejde a podobně, pravý důvody se ukázaly až později, no tak jsem usoudil, že prostě, když jsem jedné noci prostudoval vlastně spoustu materiálů, které vlastně tuto věc nepřímo řešili, přímo i nepřímo, no tak jsem usoudil, že vlastně ta iniciativa ztratila glanc, nebo ztratila prostě tu svou energii a pochopil jsem, že ji už nemůže v podstatě nabít zpátky, protože ta situace, prostě se ta iniciativa vrtla nějakým takovým směrem, ze kterého není návratu. No a protože jsme měli ty myšlenky zhruba stejné, nebo podobné, tak jsem si řekl, že bude daleko rozumnější prostě tu energii a zejména ten čas, který nám všem chybí, jak už jsem zdůraznil, možná je dobré to tady zopakovat znovu, že nikdo z nás to samozřejmě nedělá na full job, tuto činnost. My si uvědomujeme to riziko, které tady je, prostě, které tomuto národu, této zemi, těmto občanům hrozí. Takže máme potřebu dělat ty věci, které děláme, ale děláme to prostě ve vlastním volnu, za vlastní peníze, na úkor rodiny, okrádáme prostě ty své rodiny o čas a podobně. No a jako člověk musí s tím vším prostě hospodařit. Takže to bylo celý spektrum věcí, které mě přesvědčily, že bude potřeba tu energii prostě investovat trošku jiným směrem. No. Je pravda, o co říkáš, že když člověk vyvíjí iniciativu, která není zcela v souladu s požadavky toho, já budu mluvit obecně a třeba to někomu nebude nezít, jako, to bude mu to znít nějak jako nepřívětivě, ale já to až tak přívětivě či nepřívětivě, nemyslím dost jako terminus technicus. Když prostě vyvíjí aktivity, které nejsou přesně v souladu s touhami režimu,
tak je opravdu ve velmi složité situaci. Zatímco ti, kteří jsou zaúkolováni režimem, aby mu překáželi, tak to dělají prostě jako v rámci řádné pracovní doby. A to je skutečně tedy veliký handicap. A myslím si, že v téhleté naší záležitosti to ale jako má smysl. Myslím, že to očekávali jsme, že to naplní jakési předpoklady, lidé nám věřili. Já jsem to skutečně i takhle také cítil. A lidi dokonce měli takovou potřebu hledat v tom ideu toho Blanického vojska. No, to bylo přímo řečeno. To bylo přímo řečeno a já myslím, že to mnohým z nás jako lahodilo. Ale přesto to nedokázali naplnit, přesto to nebylo naplňováno. A já jsem tady nepochopil, proč nedokázali překročit tu bariéru, která by nás z takového toho našeho prostředí vojáckého vyvedla opravdu jako na náves té horní dolní, ale taky na ulici, v městečku tom či onom, anebo na náměstí. Proč jsme nedělali ty debatní náborové besedy, vysvětlovací, propagaci a podobně? Proč myslíš, že k tomuhle tomu nedocházelo? Protože ty impulzy z tvé strany, a musím říct tedy i z mé strany, mezi kluky šly. Prostě jako nebyli jsme ojedinělí, bylo dost lidí, kteří chtěli, aby se z toho opravdu to lidové vojsko stalo. Proč se to nedařilo? No já si myslím, že velkým handicapem té iniciativy naší vojáků v záloze bylo to, že prostě tam nebyl ujasněný systém řízení a velení, protože velká část, a to nám bylo vlastně taky posléze vytýkáno, že vlastně ta iniciativa byla řízena špatně, ale pochopitelně, že já jsem tady řekl a musím to znovu zopakovat, že já samozřejmě zatím vidím i díl své a možná viny kde koho, který se podílel na přímém řízení a velení té iniciativy, to je nespochybnitelný. Ale na druhou stranu musím odmítnout tu myšlenku toho špatného řízení protože velitelské shromáždění, jak bylo řečeno, dávalo prostor pro jednodenní demokracii, jak jsme si řekli, jednodenní demokracii, která měla nastavit směr té iniciativy na dalšího čtvrt roku. Ale poté, vlastně po tomto jednom dnu demokracie, měla prostě převzít roli taková ta velitelská autokracie a mělo se prostě postupovat podle, dá se říct, nařízení, rozkazů a podobně. Což se svým způsobem nedělo, protože v okamžiku, kdy byl nastolen problém, který někdo vnímal jako problém nebezpečný nebo já nevím, nějakým způsobem problematický pro jeho osobu, pro jeho okolí, pro vnímání třeba, jak on si myslel, že by mohl být vnímán, pokud by do takové věci šel, ať už to bylo z hlediska povolání, nebo jeho natyrlu, nebo prostě rodiny, čehokoliv. No tak prostě se jal s tím navrhovaným řešením nesouhlasit samozřejmě. No takže tímto způsobem se řada věcí vlastně zbortila. A já, tak jak jsem vlastně nedořekl ještě tu v té první myšlence, že domobrana se naprosto liší od iniciativy tím, že každý jeden domobranec je vlastně na té domobraně zainteresován osobně. To znamená, že to není člověk z města A, který by sliboval něco ve městě X a prostě ten problém ho jakoby nepálí, tak v domobraně samozřejmě ten člověk pracuje pro svou komunitu, pro svoji rodinu, pro tu svoji vesnici nebo městečku a podobně, nebo město. A to zcela jako mění vlastně způsob toho jeho uvažování, jednání a podobně. A tam si myslím to, co jsi řekl, že se nedělo v iniciativě, protože někdo to vnímal jako nelíbě, tak tady si myslím, že pro dobro té lokality a té komunity ten člověk prostě nasadí ten krk, nebo prostě, když to řeknu, tu svoji pověst, jakoby raději. Takže já jsem tím zároveň vysvětlil, v čem vidím, jako, nebo proč jsme vlastně tu domobranu viděli jakoby potenciálně úspěšnější, byť na bázi tehdejší iniciativy. Ta myšlenka je dobrá a já si myslím, že jako je nosná a rozhodně stojí za to ji rozvíjet, ale přesto oba souhlasíme, že s tou iniciativou skončilo něco nadějného. To určitě, a já pořád jenom řeším jako v sobě tu otázku, jestli ta naděje byla reálná. Protože na jednu stranu já jsem u kluku viděl opravdu takové jako zaujetí pro ten nový dech ve vojáckém životě, že mnozí se prostě jako vrátili zpátky jakoby do mládí a řešili opravdu věci tedy na vysoké odborné, vojenské a velitelské úrovni, ale na druhé straně, a to je naprosto pravda, v tom ti dávám tady skutečně za pravdu, protože jsem to viděl zblízka,
kdo si tady dokonce tak jako ošklivě řekl s takovým ošklivým tónem, jako že jsem byl tvoje pravá ruka, ty máš svoje ruce obě vlastní, já jsem nebyl tvoje pravá ruka, to víme všichni, ale jako viděli jsme ty věci velmi zblízka. A to potvrzuju, a to bylo opravdu jako nepochopitelné, že to, na čem jsme se dohodli jeden den, druhý den skutečně neplatilo a bylo to naprosto, bylo to nepochopitelné. Přesto si myslím, že právě i z téhle té stránky vojácké ta šance pro vytvoření jakéhosi lidového vojska byla, ale mám pocit, že jako nebyl zájem nebo nebyla odvaha, jako ty jsi to řekl, ale byla to, jako řekl bych, část pravdy. Ve skutečnosti prostě jako oni do toho tak jako nedozráli a ačkoliv, a to mě teda trápí a zajímá mě, jestli to teda vnímáš podobně, ačkoliv jsme se tak jako neustále proklamovali tou věrností své přísaze, ano, která jsem, jasně jsi, říká bojovat za vlast, a za vlast to znamená bojovat za své i jiné blízké, protože za všechny lidi, kteří tady v téhle zemi žijí. Takže to prostě jako pro mnoho kluků byly jako v zásadě prázdný slova, což byla jako veliká chyba. A nebo to špatně chápu, nebo opravdu tam ještě šlo o spoustu nějakých jiných problémů. Já si to asi nedovolím toto hodnotit, protože to si musí každý ve sobě jakoby zhodnotit sám, ale důležitý byl ten výsledek navenek. A tam víme, že od toho určitého zlomového momentu, kterým jsme si my vysvětlovali, že se víceméně věci změnily a přestaly se vyvíjet tak, jak se vyvíjely do té doby. Nakonec jsme zjistili, že ten zlomový moment nastal něco dříve, než ten, o kterém jsme měli dojem, že to je ten správný zlomový bod. Tak mám za to, že prostě ta přísaha byl silný motivační faktor pro nás a zároveň jednotící faktor, to je jistý. A já si myslím, že jako já bych si dovolil tvrdit, že ty slova té přísahy ti kluci jakoby brali vážně, protože nás to sjednocovalo hlavně v počátku, kdy jsme opravdu byli všichni vojáci v záloze, kdy jsme měli tendenci tvrdit, že nikdo jiný vlastně mezi nás by neměl patřit než bývalý voják, neboli voják v záloze, tak si myslím, že to byl významný jednotící prvek a myslím si, že jsme se k němu upínali hodně. Ale já bych řekl, že potom jako s tím vstupem vlastně některých těch elementů, vlastně, kteří už neměli tolik tyhle ty věci v krvi a snažili se do toho vnášet právě ty prvky demokracie a tady toto všechno. Já si myslím, že prostě tam spíš došlo k tomu rozklížení, než k tomu, že bychom, jako, protože ty ideály si myslím, že to bylo to, co nás svedlo dohromady. A já si myslím, že v hodně těch bývalých členech nebo členech té iniciativy vojáků v záloze, oni jsou dodnes. Já si myslím, že tak, jak jsem posléze zjistil, že spousta, a to mě teda mrzí nejvíc, musím říct, na té iniciativě, tak jak já jsem, ano, málo času, to všechno jako bylo určitě mým negativem osobním a podobně, ale co mě mrzí velmi, tak jako jak posléze jsem zjistil a zjišťujeme pořád, že vlastně řadový člen iniciativy, řadový voják v podstatě neměl informace. To je teda pro mě zdrcující zjištění posléze s nějakým časovým odstupem, že když dneska člověk vlastně narazí na našeho řadového člena iniciativy vojáků v záloze a rozvykládáme se prostě o některých věcech, o některých závěrech, o některých cílech a cestách, jak těch cílů dosáhnout a podobně, že ten voják je tím nedotčený. Ano, a přitom přímo řeknou, když se jich ptám taky, protože také se setkávám, když mluvíme o věcech, které se řešily na velitelském shromáždění a já se ptám, jakým způsobem to třeba bylo v té jejich rotě naplňováno, tak oni nevědí vlastně, o čem mluvím. Někteří velitelé skutečně ty věci nepřenášeli a to byl ale jako zásadní problém. To bych řekl, že byl jeden z klíčových motivů. Tohle byť já se musím malinko hájit tím, že jsem třeba chtěl jako velitel, že jsem několikrát prostě apeloval na to, že bych potřeboval mít aspoň nějaký bazální kontakt na ty koncové prvky, vlastně na ty vojáky v těch rotách a vlastně plošně na iniciativu jako takovou, protože jsou určitě okamžiky, kdy člověk potřebuje oslovit toho posledního vojáka už proto, aby ten voják věděl, že já o něj nějak jevím zájem a podobně, a na druhé straně, aby se k němu právě dostala ta informace v té neskreslené podobě a aby se k němu vůbec dostala. Tak musím říct, že jako toto si posléze poněkud vyčítám, že jsem třeba tady netlačil víc na pilu a nesnažil jsem se prostě k těm vojákům proniknout blíž,
prostě přes odpor těch velitelů třeba na těch krajských rotách, protože víš, jak to bylo zdůvodňováno, že vlastně jako neshromažďovat údaje, že a podobně, logicky, ano. Logiku to mělo. Logiku to určitě mělo, ale chyba to byla zároveň taky. Ale pravda je, a to zase ti dávám za pravdu, v obou směrech, jako na jedné straně to byl nedostatek, na druhé straně to byl logický nedostatek, se kterým si nemohl nic dělat, protože ti velitelé to prostě nepustili, přefiltrovávali to. A já i vím přímo z konkrétních situací, čest výjimkám, musím říct, ale jako v okamžicích, kdy jsi se pokoušel jednat jako velitel, tak jim to zase nebylo tak jako po vůli. Oni na jedné straně chtěli ten velitelský systém řízení a na druhé straně nebyli ochotní se tomu podřizovat, a to je ale bohužel tedy jako problém asi více takovýchto sečností. Demokratická část a vojenská část. To bylo... Dokdy jsem voják a dokdy jsem občan, který tam jde z nějaké osobní záliby. Já osobně tady jako musím k tomuhle říct, že mě do iniciativy přivedly dvě záležitosti, nebo dva moje momenty. Jedním z nich skutečně jsi byl ty. Protože to, co ty si řekl nahlas tenkrát o Severoatlantickém paktu, to, jak jsi se zachoval, to mi imponovalo a byla to věc, se kterou já jsem žil. Nezapomeň myšlenku, ale musím do toho vstoupit tím, že co mě teda mrzí, je to, že jsem se dodnes nedozvěděl, jestli jsem vlastně lhal, anebo jestli jsem měl pravdu. Já pořád čekám na vyjádření těch politiků vrcholných našeho státu, že mě řeknou, víš, milý brachu, my, nebo starý brachu, bych řekl, starý brachu, my to tak prostě děláme, my víme, že jsme zločinci, my víme, že prostě jako na to je zločinecká organizace, ale s tím prostě nic nenaděláš, smíř se s tím. Jako na to pořád čekám, na tohleto vyjádření, anebo, že by mě dokonce někdo zdůvodnil, že tomu tak není. Ale jednoho ani druhého jsem se zatím nedostal, promiň, že se nedočkal. Ne, to je velmi důležitá poznámka. Ale já myslím, že ta odpověď v ní je obsažena už přímo a že se ani nadále odpovědi nedočkáš. Souhlasím s tím, že jsi měl naprostou pravdu. Já jsem to pochopil naplno v té Jugoslávii a v Srbsku a Kosovu a pak už jsem to jenom sledoval. Takže tyhle ty záležitosti, jednak tvůj příklad, a já jsem si řekl, s takovýmhle člověkem prostě jako chci v takovéhle organizaci být, jednak takový ten resentiment, protože ať je to jakkoliv, to je prostě jako pocit, který skutečně svazuje vojácké kamarádství, kdo prošel prostě jako vojnou a kdo to zažil, takový ten zápach v kasách na chodbách a zápach uniformy a žertičky a podobně a ten zvuk závěru na zbrani, to jsou prostě věci, které člověka neopouští. Taková jako trošičku nostalgie, ale hlavně, a to je to, co jsem tam hledal velmi intenzivně, základ pro to lidové vojsko, základ pro nějaký nástroj občanské sebeobrany, který funguje v situacích, kdy všechno ostatní nefunguje. A to je přesně ta situace, ve které jsme. A já se tě chci zeptat z tohoto hlediska. Myslíš si, že se to dalo dělat jinak? Myslíš si, že iniciativa měla potenciál, kdyby to šlo zvrátit? A nebo že skutečně ne. Já rovnou řeknu a předběhnu teda tvoji odpověď svoji odpovědí. V okamžiku, kdy přišly problémy a ty byly banální, blbé články v novinách, blbé výpady nějakých škrabálků, tak odvaha šla stranou. Tak mnoho kluků najednou zjistili, že tohle to není tak úplně přesně to, co si představovali. Vracím se na začátek. Myslíš si, že to mohlo mít nějaký reálný základ? Já věřím vždycky v přirozený vývoj něčeho, takže já si myslím, že určitě to mohlo. Mohlo to vypadat jinak. Tak, jak jsme nemohli ovlivnit prostě, třeba bych řekl, složení členů iniciativy na počátku, protože to vznikalo spontánně a mně by ani nešlo o členy iniciativy jako takový, ale třeba ty velitelské kádry se vyprofilovaly jakoby třeba spontánně a podobně. A tam si myslím, že často třeba byl jistý problém i tady v té osobní rovině toho velitele nebo v těch vztahových problémech v tom smyslu, že třeba často by se třeba našel někdo, kdo by tu odvahu našel, jak se ptáš, jo? Že by reagoval na ty články jinak, dokázal by ty kluky namotivovat, prostě říct jim, kde je sever, když to řeknu, prostě pojďme dělat tohle, neděláme a my jsme nedělali skutečně v té iniciativě nic, co by bylo za hranou zákona, to je potřeba říct. Na to jsme dbali, to tady bylo mě vlastně předhazováno v té minulé debatě, že jsme vlastně byli pomalu
oběma nohama v kriminále a podobně, ale to já si teda rozhodně nemyslím, protože vždy... A jestli dovolíš, já to musím říct, protože to musí zaznít naprosto jasně a já to opakuji jako po mnoha posluchačích. Tyhle ty obvinění v té minulé debatě byly přednášeny zcela účelově, zcela manipulativně a zcela záměrně proto, aby to potom bylo nasměřováno k tomu nabízenému řešení. Naprosto to není pravda, nálepkovali nás jako extremisté nebezpečné živly, opravdu jenom jako zkorumpovaní hlupáci, to se jinak říci nedá. Bohužel jsem ten pocit měl, jako to musím, protože, jak říkám, znovu v debatě se debatuje, jo, takže to nevím, se k tomu vracet, ale já prostě jsem chtěl říct, že určitě by se dalo předpokládat, že kdyby třeba někdo jiný do toho vložil to své já, viděl by problém jinak, dokázal by ho jinak vysvětlit, dokázal by předat ty informace validním způsobem, protože ten voják musí vědět, zvlášť v takovémhle typu iniciativy, musí vědět, proč dělá to, co dělá, aspoň základní bazální informaci nepochybně mít musí v plném rozsahu, se dá říct. Takže jako, myslím si, že ten potenciál tam je, ale jak už jsem řekl na začátku, věřím na přirozený vývoj a ty jsi třeba měl tu výhodu, že ty jsi do toho vstupoval už s tím, že jsi viděl potenciál lidového vojska. Pro mě, já řeknu na rovinu, pro mě ten vývoj byl od píky přirozený prostě v tom, že se našla skupina lidí a to zase vidím jako velké pozitivum té iniciativy, která prostě ukázala, že nejsme tupé ovce nebo blbci, když to řeknu prostě, kteří se nechají nějakým způsobem prostě manipulovat a nechají ze sebe dělat kašpary prostě... platí účet za někoho jiného, že to tak řeknu. To bylo pro mě obrovské pozitivum, to byl pro mě motor, ale je pravda, že jsem si myslel, že ta iniciativa může tou svou početností třeba, organizovaností, zkušeností nás, bývalých vojáků a podobně, že může prostě nabrat takových rozměrů a takového významu, že prostě skutečně tou svou existencí jako dokáže změnit některé ty věci. Potom postupně jsem se právě přesvědčoval o tom, že tento způsob organizace vlastně něčeho podobného je, nechci říct, že je scestný, ale ta cesta je složitá, trnitá. A kdyby došlo potom na konfrontaci vlastně s tím režimem, jakkoliv říkám znovu, že jsme se opravdu varovali toho dělat něco nezákonného. Konfrontace nemusí být násilná, že ano, nemusí být prostě... Třeba argumentační. Argumentační, názorová. Ano, ale prostě pointa je v tom, že jakkoliv jsme vždycky říkali, pohybujeme se na hraně zákona, to musíme, protože jinak jsme lokajové, že jo, a dá se říct kolaboranti, by se to dalo potom nazvat. Takže my jsme se museli skutečně pohybovat na hraně zákona, nebyli jsme nikdy za hranou, tak prostě ta cesta byla poloslepá. Protože, jak už jsem řekl na začátku, prostě když se někdo konkrétně zeptal konkrétním dotazem, jak může iniciativa mi pomoct, já si myslím, že jsme cítili řada z nás, že prostě my pro ně tu odpověď nemáme. A já jsem ji začal hledat, ty jsi možná hledal od začátku, ale já jsem ji skutečně začal hledat v tom domobraneckém způsobu, tak jak vlastně teď máme představu o národní domobraně jako lidovém vojsku, vlastně tu novodobou. A já si opravdu myslím, že to bylo zákonitý, já osobně teda tady nechci prostě jako ze sebe dělat nějakého jasnozřivého, já osobně jsem ale jako cítil už na přelomu léta a podzimu, že v té iniciativě to opravdu není. Jakože to neprojde. Že to neprojde už, protože ty si nám sám dobře pamatuješ na jednom z těch posledních společných velitelských shromáždění, kde se o tomhle tom hovořilo, tam to bylo přijímáno opravdu jako velice, aniž by byl dán jakýkoliv návrh alternativní, aniž by bylo řečeno, jakým způsobem to teda udělat jinak. A to já bych tě možná ještě poopravil. Já jsem na tom posledním měl jako dokonce chvíli pocit, že právě jsme to prosadili. Chvilku jsem ten dojem měl. Ano, protože právě, že tak, jak to bylo velmi obtížné prosadit zpočátku, bych řekl tak od toho léta, o kterém mluvíš, o tom srpnu, tak právě, že jsem si myslel, že ten okamžik nastal a sice máme půl roku zpoždění, samozřejmě, to bylo nemilé v tu dobu, ale měl jsem dojem, že prostě jsme to, že nakonec se to zlomilo a že nakonec opravdu, a nakonec musíme ještě říct, že někteří kluci z iniciativy teď, vlastně po půl roce,
vlastně se vyjádřili takovým... Po tři čtvrtě až po jednom. Po tři čtvrtě roce se vlastně vyjádřili takovým způsobem, že jaká domobrana, vlastně my jsme měli být domobrana, že jo. Tak to je samozřejmě pravda, ale jako... Po tři čtvrtě roce to konečně někdo pochopil. Ale sám uznáš, že to ten okamžik, o kterém hovoříš, to poslední velitelské shromáždění, kde se ten materiál projednával a kde to opravdu prostě jako bylo až, tak ten byl kritický v tom, že v hlavách některých účastníků toho shromáždění definitivně uzrál plán na to, že teda tohle to musí padnout. A to vedlo k tomu přímému puči. A souhlasím ale s tebou v tom, že kořeny toho záměru už byly jako daleko. To chci říct, protože aby to nevypadalo, že teď plíveme prostě nějaký oheň a síru na naše bývalé soukmenovce a spolupracovníky a podobně, tak jako já musím říct, že prostě ta iniciativa skutečně byla plná nadšených lidí, aktivních lidí, schopných se obětovat do značné míry prostě za to, abychom tady žili v klidu a podobně. A ty lidé dílem vlastně jsou v podobné struktuře dodnes, dílem jsou teď bezprizorní a podobně. Ale že věřím tomu, že tenkrát prostě to nebyla jako věc plošná, že by to odmítli plošně. Ale to, co jsi řekl právě, to, na co jsi narazil, tak to jsem chtěl vlastně zdůraznit, že v hlavách některých lidí vlastně v tom na přelomu toho října a listopadu už kvetl zcela jiný plán. Byl, jak to říct, byl cílený, mě nepřijde dobrý slovo, byl něčím podmíněný samozřejmě, protože tam už prostě nastoupily nějaké mechanismy, které prostě to myšlení do značné míry ovlivňovaly. A já si myslím, že jestli to na něčem ztroskotalo, tak to ztroskotalo především na tomhle tom, že prostě už nebyla vůle. Tady jsou ale jako věci, o kterých si myslím, že přesahují tu iniciativu, když už bylo právě jako byla to doba po tomto velitelském shromáždění a byla to doba před listopadem, před 17. listopadem na Albertově, kde jsme se účastnili, tak já jsem se jist, že to nebyla záležitost jenom už jako osobních nějakých ambicí nebo nějakého špatného pochopení nebo nějakých osobních plánů, převést to jinak, jinam a podobně, ale to už se o nás psalo velmi kriticky a ošklivě, jak už jsem řekl. A bylo to dobře nebo to bylo špatně? No, to právě jako chci říci, ty, které jsem označil za skorumpované hlupáky, protože jinak, jako já opravdu většinu našich žurnalistů prostě jinak pojmenovat neumím, tak ty už nás začaly velmi vehementně nálepkovat. V té době už se hovořilo o té národní domobraně, jakožto o dalším ohnisku extremismu. Že prostě v té době jsme se stali skutečně nikoli jako zvídavě prohlíženou entitou, že prostě jako si tak jako některé kruhy říkali, co pak to tady je, ale v té době skutečně už jsme se stali takovým jako objektem zájmu i některých konkrétních pracovišť. A že ti lidé, to je právě to, co mě na tom jako velmi bolí do dneška, protože vojenské kamarádství je jedna věc, zrada a podrazy, to je druhá věc a to jako některé věci prostě jako k sobě by neměly patřit. A tohle to byla ta věc, která iniciativu rozstřelila. Zájem, jak to i přímo potom jako někteří tak jako říkali, zájem těch jako služeb speciálně. Že? A tady právě jako chci říct, že se ukazuje dvojí taková jako rovina, dvojí pohled. Jedna, že ta iniciativa v podstatě neměla příliš mnoho šancí to překročit, musela by být daleko silnější, proto se ptám, jestli si myslíš, že ten potenciál měla, protože oni někteří prostě jako couvli na základě článku ničeho jiného a bylo by potřeba, aby byli naopak v té chvíli semknutí a aby tomu dokázali čelit razantněji. Takže to byla jedna věc. A druhá věc, ta ukazuje mně naplno charakter některé části nebo některých částí toho současného našeho politického establishmentu, kteří jako nebezpečí, jako nepřítele, vidějí jenom jako člověka, který si řekne, že opravdu je potřeba udělat pro svoji vlast víc, než jenom koukat do regálu v obchodních střediscích a koukat na nějaké stupidní seriály v televizi a hltat propagandu ze sdělovacích prostředků. A to, co jako ve sdělovacích prostředcích se objevovalo v souvislosti třeba s tou naší nabídkou, že půjdeme, že se nabídneme jako dobrovolníci na střežení hranice, to byla ta výzva v létě, tak to byla
z jednoho nebo ze dvou míst jsem narazil na takovou jako velmi pozitivní reakci, která mě jako až mile zahřála. Jako nekritizujte lidi, kteří jsou ochotní nabízet to nejcennější. Jako kolik z vás, jako míněno tak jako obrazně, že na politiky a na, ten, na elity, jako kolik z vás by bylo ochotno se něčeho takového ujmout. Ale já prostě jenom jako chci říci, že já osobně jsem se v téhleté době přesvědčil o tom, že ta iniciativa prostě ten potenciál nemá, ale nechci to tvrdit s jistotou, že to vím, prostě jako, že já do toho vidím, protože to může být do jisté míry opravdu jako můj subjektivní pocit, ale faktem je, že tu první těžkou zkoušku prostě jako nepřežil. A jako kluk z vesnice říkám, když chlapi u nás na vsi, nebo můj táta, strýdové a podobně, když udělali třeba jako násadu ke krumpáči, tak aby byla jistota, že vydrží, že ten nástroj bude pracovat, že je funkční, tak prostě tou násadou praštili o trám, o nějaký kámen, o nějakou tvrdou, aby bylo jasné, že vydrží. Zatěžkávací zkouška. A iniciativa tu zatěžkávací zkoušku prostě nevydržela. No, takže ten důvod, který mě do iniciativy přivedl, to lidové vojsko, vlastně v té době už naprosto jednoznačně pro mě se přesunul k té myšlence domobrany a v tom teď vidím prostě jako i se všem vědomím těch rizik, i s tím, že opět budeme zřejmě, i když ta situace se zase trošku vyvíjí a něco se změnilo, ale že zase můžeme být jako označováni jako ti ošklivý, nebezpečný extremisté. Když se začalo psát o národní domobraně, tak někteří dokonce se neostýchali vyjadřovat takové nehoráznosti, jakože věci, jako je domobrana a podobně, do demokratického státu nepatří. Co si můžu o takovém člověku myslet? O jeho úrovni, jeho inteligence. Myslíš si o něm, co chceš, ale zkusme si zanalyzovat situaci před 3/4 rokem a teď. Vem si, kolik věcí, které do demokratického státu nepatří a vyjádření, které byly pomalu na společenskou dehonestaci a podobně, tak dnes tyto věci jsou slýchány prostě z úst dokonce sněmovních politiků. No a jak to, že to oni je... nemají tu předvídavost? Jak to, že lidé, kteří to říkali, to říkají stále? A jak to, že oni to nedokázali vidět, když přeci jsou na úrovni, kdy už mají informace a mají jasné? To je právě jako věc, o které národní domobrana vstupuje jako veliká šance pro veřejnost, protože to je záležitost, která se teď už hraje na tvrdo. Národní domobrana asi nevzniká jenom jako reakce na tu migrační krizi, že to je prostě jako daleko víc. V mém pojetí určitě. Ano, ano, to je daleko víc úkolů, který má. Ale faktem je, že konkrétně ta migrační krize teď momentálně je tím nebezpečím velikým. A co pak nás, naši politikové, informují pravdivě? Teď nám lžou, tvrdí nám, co všechno nepřipravují. Já bych se odkázal na fakta zjištěná z některých zadržených e-mailových. A já bych se odkázal i na informace, které zachytíš v běžných sdělovacích prostředcích. Ale nebo tak. Oni nás ujišťují na jednu stranu, že tedy jako nedovolí odzbrojování veřejnosti, že to je ta reakce na rozhodnutí Evropské komise, zakázat užívání některých zbraní a podobně. Což ale jako opravdu v praxi znamená učinit nás bezbrannými před případným příchozím, který nebude mít jako čisté a kalé úmysly. Zbavit nás jakékoliv možnosti sebeobrany. Ale přitom víme, že nic nebylo řečeno směrem k lidem, aby měli tedy pocit, jakože se o jejich zbraně, jakože oni se o své zbraně nemusí bát, že jim nebudou zabaveny nebo že jim nebudou muset odevzdávat. Nebylo řečeno, když budete napadeni, tak opravdu tak se braňte. Všechno jasně nasvědčuje tomu, že je velmi intenzivní zájem, který stále trvá a trvá od jara. Prostě jenom jsem tu migraci dostat a vědí o tom už mnoho let. A i ti poslanci, kteří teď nastupovali do těch funkcí, tak vlastně tyhle ty věci jakoby nepřipravovali, oni je převzali. Protože například ta čísla o tom, a já jsem si to i vypsal z některých, taková ta populační komise při OSN, v roce 2000 uveřejnila materiály o tom, že bude zapotřebí do roku 25, tam je letopočet 25, že do toho roku bude zapotřebí do Evropy dostat 159 milionů migrantů. A oni o tomhletom ale přeci musí vědět.
Ne, já si myslím, Františku, že to je to cílové číslo je těch 5100, ne? Není to náhodou těch 300, jak nám říkali. Nebo možná to skončí na těch 30 křesťanek ze Sýrie. Jinými slovy, po těch zkušenostech, které jsme udělali v iniciativě, se pokoušíme rozjet projekt Národní domobrany. Jak ty zkušenosti zručíme? Co jsou? Protože to bude jiná práce. Ty jsi správně řekl, že ten člověk v lokalitě ví, že teď bojuje za sebe. No. On teď jde... A ještě to má jeden aspekt. Já ještě bych možná, abych na to nezapomněl, protože to mně přijde jako hodně důležitý na bázi toho, co jsi teď řekl. Tak já vnímám jednu zajímavou věc na takovým tom evropským způsobu chování a podobně. Jak vidíme právě tu evropskou elitu a naši elitu, tady bych řekl politickou a podobně. Proč stát, který má naprosto suverénní, výsostné postavení a podobně, jako je třeba Švýcarsko například, ale není samo, podobně můžeme vidět třeba určité aspekty v tom Dánsku, si myslím, a podobně. V Izraeli nepochybně. Jako ve válečném stavu neustále. Ano, je to jiná situace a podobně. Ale nakonec naše kolegyně citovala některé body vlastně při předání vlastně domobrany v podstatě teďka do rukou národa, tak prostě citovala některé body z Ústavy Spojených států, kde prostě se jasně říká, že občan má právo na sebeobranu, že stát v podstatě, pokud neplní svou funkci, občan má právo prostě nějakým způsobem to řešit. To je i v naší ústavě částečně, v základní listině práv a svobod a podobně. A proč stát, který se tváří suverénně, stát, který si troufne mít politický systém přímé demokracie, prostě proč takový stát si troufne bez problému zaprvé mít domobranu? Proč se ten politik v takovém státě nebojí takového ozbrojeného domobrance? Jak je možný, že ten domobranec má dokonce doma v trezoru zapečetěnou automatickou zbraň s určitým počtem nábojů a prostě s uniformou a jak to, že tam nenarostl plošně nějak počet trestných činů spáchaných tady z těch zbraní a podobně, jak to, že se neobává ten politik, že ten domobranec mu může nějakým způsobem uškodit. Nebude to náhodou tím, že prostě i ta politická garnitura vlastně vzešla z toho spodu, kdy vlastně si ho ti domobranci před sloužit v domobraně je čest, že jo, je to věc občanské cti, povinnosti samozřejmě, ale občanské cti a podobně. A tam se vytvořily ty kádry, které prostě... Marku, máš na to svou pravdu, mě to připomíná, já to musím říct, protože to mi připadá jako scénka ze Silvestrovské estrády. Několik těch lidí, kteří kritizovali právě domobranu, v té sérii takových těch splašků a těch fekálí, které nás vrhali a který pochází teda právě jako i z toho politického prostředí, tak přímo teda citovali i mě, si dovolím teď citovat sám sebe v citátech jiných, protože já jsem opravdu řekl, kdybychom teď měli domobranu, tak by se vláda, parlament a neziskovky nechovali tak, jak se chovají. A oni to pochopitelně pochopili tak, jako že já někomu chci vyhrožovat. Že by to jako znamenalo, že domobrana se sebere a bude tam prostě se zbraněma v rukou bouchat na dveře parlamentu nebo na domy vlády nebo co. Už jenom ta podělanost těch politiků jasně hovoří o jejich špatném svědomí. Protože tohleto je ta myšlenka. Politici v demokratickém státě, kde svoboda je vyjádřená i tou svobodou mít zbraň a mít tu čestnou povinnost hájit vlast, tak ty politici z tohoto prostředí vycházejí. Já tomu naprosto rozumím, protože my jsme jednou ve čtvrté třídě na základní škole trošku... Byli jsme fyzicky aktivní vůči jednomu spolužákovi a vyváleli jsme mu bundu v nějaké příkopě a dost mu smrděla ta bunda, že jo. A on prostě s tou bundou přišel domů a když pod okny našeho domu zazvonila jeho maminka, tak já jsem naprosto přesně věděl, že to dobré nebude. Takže jako k tomu bych to přirovnal, protože kdybychom toto neprovedli a ta stejná paní tam zazvonila, tak já si myslím, že bych byl naprosto v klidu. Ale protože jsem věděl, něco se přihodilo, tak prostě jsem z jejího příchodu věru jako radost neměl. No a já si myslím, že to je úplně stejná situace. Pokud děláš věci tak, jak máš, tak se většinou neobáváš, anebo to riziko alespoň prostě minim, nebo nevidíš prostě. Ale jestli víš dobře, že máš za nechtama, jak se říká, tak já se nedivím, jako že někdo... A dělají naši politici tu věc správně, dělají dobře tedy tu
jestliže se bojí ozbrojeného občana, jestliže chtějí nejenom zabavit občanů zbraně, ale dokonce považují za extremismus a za naprosto neslýchané, že by domobrana žádala jako vyzbrojení. V prvé řadě, abych nezapomněl, jestli dělají správně nebo ne, v prvé řadě bych měl říct jednu věc, ještě možná, která se mi zdá důležitá, že často se používají v naší zemi promiskuje různé termíny, které prostě používáme účelově, někomu tady vylepíme nálepku na čelo, že je extremista, někdo může být dokonce fašista nebo jiný ista a podobně. A já se ptám, jako kdo kdy definoval přesně extremismus. Já když něco nevím, tak se to snažím najít někde v nějaké knižce nebo v nějaké chytré příručce, brožuře, jak se říkalo. A když ani to neuspěje, no tak potom jsou lidé, kteří těmto věcem rozumí víc než já, těch se zeptám. A já je nechci tady jmenovat, abych je tady zbytečně nějak, ale znám spoustu velmi dobrých a fundovaných politologů, se kterýma se snažím vést nějaký dialog celou tu dobu, co se jaksi seznamuju proti své vlastní vůli, protože jsem to nikdy netušil, že takhle dopadne, se seznamuju s těmi věcmi politickými a podobně, tak se snažím prostě od těchto lidí čerpat. Ten nad slunce povolanější člověk, který přímo řešil otázku extremismu v Čechách, dokonce se pokoušel nějak tu definici prostě snad i udělat, a to teď nevím, jestli je přesně pravda, co říkám, ale v každém případě se tím zabýval, snažil se vysvětlit, co to teda je, jaké to má rysy, jak se k tomu máme chovat, tak nakonec tento člověk mi řekl, že taková definice neexistuje. Extremismus je něco nedefinovaného, vlastně právní řád na to nemá odpověď, a prostě někdo si pod extremismem může představovat to, že někdo snědl 20 jablek najednou, že jo, tak to je extremista, protože to se normálně nedělá, že jo, a někdo pod tím může vidět všechny ty izmy a tak dále, takže někdo může skutečně označovat za extremistu někoho, kdo by si to jako z toho širšího pojetí zasloužil, ale někdo prostě to dostane tu nálepku jenom proto, aby nepřekážel. Aby nepřekážel komu, teď třeba budu jako konkrétní, no, jak to vnímám. Ale pro mě extremisti jsou naopak naši politici z toho takového toho eurohujerského křídla, protože oni jsou v nepatrné menšině. Jich je opravdu hrstička ve srovnání s náladama ve společnosti a s postoji, jaké občané zaujímají. Ale oni si troufají tvrdit věci, které jsou v přímém rozporu s našimi potřebami. Oni je dělají. Oni je dělají. Nejsou oni těmi extremisty a ty jejich lokajové z těch médií, nejsou oni pomahači extremistů. Takhle to chápu já. Určitě extremistou někdo, kdo všem lidem například sebere jejich zbraně jenom proto, že prostě se někde řekne, že teroristé v Paříži stříleli českými samopaly. Že jo? Hmm. To je prostě... Já si myslím, že teroristé, jak řekl jeden náš politik taky, kterému budíš za to čest a sláva, že řekl, že prostě extremisté si prostě nebo teroristé si prostě pro zbrojní průkazy nechodí. Nedělají většinou zkoušky na to, aby získali zbrojní oprávnění a nejdou si svoji zbraň koupit do prodejny prostě zaevidovat si svůj zbrojní průkaz a podobně. Takže já si myslím, že srovnávat prostě tyto věci s extremismem, terorismem a podobně je naprosto zcestné a může se to zdát extremistické. Prostě. No. A já si právě myslím, že o tomhle tom je potřeba mluvit a že je potřeba o tom mluvit nahlas a říkat to právě proto, abychom dokázali do vědomí spoluobčanů vsunout tu myšlenku, že idea domobrany je to, co tomu extremismu čelí. Brání dokonce. Ano, to brání extremismu. A zase budu mluvit jako nehezky o těchto těch lidech, ta brání extremismu lokajů nadnárodních elit, protože bohužel značná část našeho establishmentu není ničím jiným. Jakým způsobem si představuješ fungování domobrany teď v současné době? Jednak po těch zkušenostech, které máme z iniciativy, jednak se znalostí věcí, tak jak se děje v této společnosti. A jednak i s tvojí představou o tom, jak tyhle ty věci fungují, protože to, to prostě jako stále souvisí tedy s tou vojenskou záležitostí, paramilitární, je to prostě ozbrojený občan, je to člověk, který má bojovat, on tu vlast tedy nehájí pouze slovy, výkřiky, anebo tím, že si něco myslí, co by si ten agresor z rámeček nedal, že? On opravdu jako jde bojovat.
Jakým způsobem to budeme dělat? Co je jistý, tak domobrana prostě za situace, ve které jsme, to znamená, není legislativně zakotvená, je jistou částí společnosti nechtěným dítětem. Některou další částí společnosti může být prozatím nepochopená, to znamená, to je zase náš úkol, aby když už ji někdo odmítá, aby ji odmítal proto, protože pochopil, o co jde a ví, proč ji odmítá, protože řada lidí ji odmítá proto, protože má představu, že domobrana je běhání po lese se samopalem a dělání nějakého hluku a randálu a podobně, což je naprosto scestná představa. Takže pro tyto všechny důvody prostě ta domobrana pochopitelně je odsouzená k tomu, aby vznikala od spoda v této fázi. S tím, že řekněme trošku naší péči nebo z našeho přesvědčení vzniklo alespoň to, čemu říkáme u nás vnitřně republikové koordinační centrum, takže tímto můžeme říct, že vlastně to republikové koordinační centrum je schopno dodat prostě dolů do těch vznikajících oddílů a hlídek a podobně nějaké informace, nějaké materiály, aby věděli, proč to vzniká, jak to vzniká, co mají dělat a podobně, ale prostě je tam ten vznik od spoda. Takže to je věc, která je sice dobrá, protože zase je to na bázi dobrovolnosti, na bázi přesvědčení a ti lidé vědí, proč to dělají, říkám, dostane se jim informace prostě, jak to mají dělat a může to tím pádem fungovat i dobře. Je tady samozřejmě zase to riziko, že ta domobrana může být, a na to jsme ale připraveni a počítáme s tím, že může být třeba zase infiltrována někým, koho prostě my bychom ve svých řadách třeba málo potřebovali, ale prostě se tam dostane a může tam prostě sehrát úlohu, kterou bychom nechtěli, aby tam někdo sehrával, ale to je život. A další ještě takový asi typický jev vzniku té domobrany bude, že ona od svého vzniku, od svého úplně prapůvodního vzniku vlastně bude plnit trojjediný úkol, jak bych to prostě dokázal tak nějak popsat a nazvat. Protože první úkol je ten bohužel nevděčný, ale takový ten akutní, kdy prostě mě je teď líto toho, že máme třeba to 3/4 roční zpoždění, že jo, který jsme nemuseli mít, kdyby nebylo to, o čem jsme mluvili. Ale prostě máme to zpoždění a ta domobrana prostě si musí uvědomit, nebo lidé v zapojení do domobrany si musí uvědomit, že my nevíme a my skutečně nevíme, jestli je za 5 minut 12, nebo je za 10 minut 12, nebo je 10:45, nebo je dokonce 5 minut po 12. My nevíme prostě, v kterém okamžiku na nás může dopadnout ta hrozba, která se tady nad námi z různých důvodů vznáší. Já zase podotýkám, nejsou to jenom migranti, jak se často říká a podobně, ale může nastat ekonomický kolaps, může nastat prostě blackout, může dojít k nějaké živelné katastrofě a s tím spojené ekonomické problémy a s tím spojená nezákonná migrace, která samozřejmě tím pádem vygraduje a cokoliv, jakýkoliv scénář si vymyslím. A my nevíme, kdy k tomu dojde, čili ta obrana plní úkol takové té akutní pomoci, která je v podstatě, její potřeba chápat, že ona ten úkol musí splnit za 5 minut, může ho splnit za hodinu a může ho splnit třeba za 5 let, to my nevíme. Pak je ten druhý úkol, nebo ten, jak říkám, trojjediné důvody vlastně vzniku, tak to je ten akutní. Pak samozřejmě to je ten náš konečný cíl, kdy chceme, aby se prostě domobrana jako legitimní prvek obrany schopnosti státu zakotvila do zákona. K tomu to vlastně směřujeme a k tomu musíme dělat ty postupné kroky, ať už teda v úrovni té organizace vzniku a tak dál, i na té politické úrovni, jak říkáme, na tom politickém křídle našem, aby byla pochopena, aby byla postupně zakotvená do zákona. A ten třetí vlastně důvod toho vzniku je to, že my musíme probudit, a to zejména v té mladé generaci, vlastně nějaký zájem vůbec nějaký zájem o obranu vlastně této, jak my říkáme, vlasti. Já mám rád ten pojem vlast, protože ten stát někdy nedělá dobře, ale ta vlast je vlast prostě. Takže o obranu vlastně naší vlasti a nakonec sama sebe, ale to si často ty mladší ročníky vlastně, které už dnešní 38 neví, co je to služba v armádě, že jo, neví vlastně v této oblasti vůbec nic, tak probudit v nich prostě znovu jaksi ten pocit, že jediná jistota na světě je nejistota a prostě, že my se o tu svoji bezpečnost prostě musíme postarat sami. Takže to takhle já vidím vznikající domobranu,
prostě z toho akutního hlediska, z toho dlouhodobého cílového stavu a vlastně probuzení toho ducha. Jestli dovolíš, já bych tady v podstatě reprodukoval takový závěry i našich rozhovorů. Teď vlastně tak jako děláme rozhovor jakoby mezi sebou, takový, jaký jsme dělávali v minulosti často, ale mluvíme tak, aby to bylo pro případné posluchače a návštěvníky téhle té debaty jako i informace oficiální. My jsme se shodli v těch našich diskuzích na tom, že domobrana musí být vyzbrojena, ale že to musí být záležitost legislativní. A to teda nám nikdo nemůže podsouvat, že my chceme vypustit do ulic a na návsi nějaké militanty se zbraněma. To může být poté, kdy projde zákon o domobraně, který jasně řekne, že domobrana bude vyzbrojena zbraněmi, že ty zbraně bude mít, bude vystrojena ze státního rozpočtu. Když si řekněme, zase se podívejme do toho Švýcarska. Ano, to bude to prostě jako za naše peníze, z našich daní, není to žádný dárek nadnárodních bank, je to prostě jako peníz, který je v té státní kase naším přičiněním, že z našich daní. To je jedna věc. Druhá věc, nejsme v žádném případě nějací odpůrci režimu. Jsme partnery režimu a chceme s ním spolupracovat, ale nikoli jako lokajové. A tady bych právě jenom jako chtěl říct, takový ten náběh toho, co tady bylo naznačováno v té minulé debatě, jako řešení, tak to je to, já jsem to chápal jako vznik novodobé pomocné stráže veřejné bezpečnosti. Což nechceme. To by byla prostě jako opravdu vytvořený takové jakoby kolaborantské organizace, která až dojde na... Možná to vysvětlí ještě, proč to tak vidíš, jako, protože já jsem to napoprvé taky nepochopil od tebe, jak jsi to myslel, tak možná by bylo dobré to říct, proč si myslíš, že to tak je. Protože my na jednu stranu říkáme, ano, chceme spolupracovat se státem, s policií, s armádou a podobně, a teď říkáme, nechceme pomocnou stráž veřejné bezpečnosti, aby to pro toho nezasvěceného... Protože ten režim má momentálně nastavení své činnosti takové, že je připraven potlačovat vůli občanů, je připraven zašlapat občany do dlažby, jestliže se budou například bránit, podobně jako se dovolili velmi krotce bránit Němci, když už jim dochází trpělivost. Francouzi, jakmile sem dojde ta vlna migrantů a lidi nebudou schopni to snášet, tak policie je zadupe. A ty složky pomocné, ty tomu budou velmi výrazně pomáhat. Zatímco my chceme dostat... Řekněme si na rovinu, protože ono jim nic jiného nebude... Ono jim nic jiného vlastně, jakoby, no ale budou to chtít dělat, že jo? Pak, že by to dopadlo tak, jak bylo navrženo v té debatě. Ano, ale to je přesně to, co prostě jako oni nesmějí přijmout a neměli by to takto vzít. A domobrana by měla být jedním z nástrojů občanů, který řeknou, jako nulová imigrace. Jako tady nemají co dělat, to není o tom, jestli se budeme bavit, jestli přijdou a jestli budou dodržovat naše pravidla. Prostě my je tady nemůžeme potřebovat, stěží si uspokojíme naše potřeby a nějaké vykládačky, nějaké báchorky o tom, že přeci my slábneme populačním, teď my vymíráme, kdo na nás bude dělat. Ta imigrace nás bude stát tolik peněz, že kdyby to dali do podpory rodičovství, kdyby to dali do podpory rodin, tak tady přijde nová generace, to, co existovalo jako Husákovi děti, že jo? Režim zafinancoval rodiny a oni byli zabezpečeni, tak prostě jako dělali děti a ten populační nárost je velmi výrazný. Jak to, že v současné době mít dítě je luxus, ale jak to, že není luxus pro stát, sem vzít masy a podle těch čísel, které jsou z oficiálních zdrojů a o kterých není možné pochybovat, by během letošního roku měly přicházet 10 000, možná 100 000. Do roku 20. Měli by, ale já myslím, že to v konečném důsledku nikdo netuší, kolik. A nikdo to, hlavně to netušíme, že jakmile se ty dveře zůstanou otevřeny, jakmile budou otevřeny, tak už to těžko kdo bude počítat. Nesmí se to stát a je to naprosto přirozený náš legitimní požadavek. A domobrana musí být ten, kdo řekne, nesmíš to stát udělat. A my jsme tady proto, aby jsme ti pomohli v tom, udělat to takovým způsobem, aby tady ta záležitost proběhla dobře a v klidu a aby opravdu jsme si obhájili své. A když by to někdo chtěl se prosazovat násilí, tak abychom tomu mohli čelit. Jak na hranicích, tak ve vnitrozemí. Protože zabezpečení hranice našimi současnými silami je také iluzorní. Policie s armádou to... Tak jako ona není zabezpečená vůbec, řekněme. No dobře, ano, jako, ano, ale jakože by to chtěli udělat.
Takže to je tady ta věc. A partneri jsme také v tom, že podle toho nového, bez toho braného zákona, se kterým v zásadě souhlasím, i když tam se mi opravdu hnusí ten paragraf o dobrovolném převzetí brané povinnosti cizincem. To je zhovadilost. To skutečně, to musí zmizet, to tam nesmí být, protože to je přesně tady ta cesta do pekel, nebo minimálně do předsálí pekla. Tak ten zákon naprosto správně hovoří o potřebě vytvářet armádu, dbát na branosti, výchově k branosti a vytvářet kvalitní vyzbrojené a vycvičené zálohy. A domobrana, pakliže bude ten rozhovor s režimem konstruktivní a pakliže režim bude natolik státotvorní, tak jako jsou státotvorní lidé, kteří tyhle ty jejich přehmaty kritizují, tak domobrana by měla být nebo mohla by být tou druhou dobrovolnou zálohou. Branný zákon hovoří o profesionálním jádru armády a s tím plně souhlasíme. A když se odvoláváme na Švýcarsko, tam to mají také, že? Prostě jako malá profesionální armáda. Tak já si to bez toho neumím ani představit, protože jak jsme se bavili možná mimo kameru, nebo to myslím nebylo ještě tady v rámci debaty, ale prostě oba jsme říkali, že si umíme představit prostě neprofesionálního velitele do úrovně čety, ale prostě rota, která už plní taktické úkoly vlastně sama, dá se říct, už může být vyslána ke splnění taktického úkolu, už by si zasluhovala prostě někoho, kdo... Ano, a musí, nejenom, že si zasluhuje, ale musí mít skutečně jako toho velitele profesionála. To znamená, že jako profesionální armáda musí být a musí být kvalitní. Zálohy, aktivní zálohy, a já jako jejich funkci uznávám, sám jsem v aktivních zálohách působil a prostě jako vím, že tam dělají lidi obětaví, stateční a jako mají tu práci rádi a obětují se pro tu jednotku skutečně dobrovolně. Jenom, to je potenciál, který nesmí zůstat. Jenom tady vidím jedno riziko a to je věc možná, kterou jsme taky ještě neřekli, jako charakteristiku domobrany a domobrance. Na rozdíl od té aktivní zálohy 1, nebo jak to budeme nazývat, zákona a podobně, že pakliže budeme tvrdit, že, což mě teda mrzí, ale prostě jsme aliančním státem a prostě máme stále závazky vůči organizaci zločineckou, tak tam se lze smířit s tou myšlenkou, že voják armády České republiky je, zatím ještě pořád je, vysílatelný prostě na zahraniční mise v rámci, řekněme tomu v rámci aliance, i když ono to bývá často v rámci nadnárodních korporací a podobně, ale v rámci aliance je vyslatelný a dobře, budiš tomu tak, než se to změní a než z NATO vystoupíme, doufám, se vyvážeme a ta situace bude zcela jiná, ale ta záloha číslo 1 bohužel je tímto ohrožena taky, jo, to si řekněme na rovinu. Ale ta domobrana, ta záloha číslo 2, národní domobranec nesmí být vyslán mimo území republiky. To je podmínka, aby to někdo nepochopil tak, že záloha 2 bude pouze akorát rozdíl v čísle a ti dostanou maskáče dřív a ti později, ale nakonec skončí na té východní frontě všichni. Tak to... A to je správná poznámka, kde je potřeba jako zdůraznit. Ano, domobrana vytváří část armády, která nesmí, to musí být vtěleno do ústavy. A já si myslím, že i by se to mělo týkat té aktivní zálohy do té úrovni dobrovolnosti, že z aktivní zálohy by teda ven šel na základě dobrovolnosti. Protože zase na druhou stranu, to si přiznejme, prostě jako mít vojáky, kteří nevědí, co je boj, kteří nemají naprosto žádné zkušenosti, kteří se bojí, když se ozve výstřel a podobně, tak to taky nejde. To není nedělní škola, že jo? Takže prostě jako armáda musí mít. Možná bych si dovolil ti oponovat zase ještě v tom, že ten voják zálohy číslo 1, pakliže bude nasazený, já mám s oblibou říkat na Ukrajině, ale ať je nasazený kde chce, to je jedno. Ale pakliže tam půjde prostě s takovým podivným pocitem, že neví, proč tam jde, tak ten skutečně si myslím, že bude tu střelbu a to riziko toho ohrožení života a zdraví snášet špatně. Určitě, jestliže tam půjde jako z povinnosti, jestliže to bude tak, že aktivní zálohy jdou povinně na vojenské... A oni, přiznejme si, tam můžou jít. Podle současného stavu, ano, na to nakonec řeklo jasně, když se vyzbrojuje armáda a doplňují se početní stavy, zatím tedy právě proto, že to chce na to. A na to chce, protože zřejmě se jim zase sklodil se po nějakých válečných dobrodružství. A já tady bohužel budu citovat slova člověka, kterého jsem si poměrně vážil, nebo hodně vážil a měl jsem ho rád ještě v době své činné služby
v armádě, která byla dlouhá, a to je pan generál Pavel. Já jsem prostě tohoto člověka uznával velice po odborné stránce i lidské, a tento člověk zase nedávno prohlásil, že my tady strašíme migrantama, ale naším skutečným nepřítelem a skutečným nebezpečím je Rusko. Takže proč to ten člověk jako říká? Marko, já si myslím, že ta odpověď je tak jednoduchá. Kdyby se podíval, a já myslím, že to víš taky, že kdybychom se podívali na jeho výplatní pásku teď, tak budeš říkat to je ale smutný, jako to daleko, je. Daleko jiné nebo i horší věci. To je prostě, to člověk je to tak je. Člověk se musí smířit s tím, že jeho výplatní páska bude vypadat jinak, ale to je prostě určující to... pro to, aby někteří lidé říkali to, co říkají a mysleli tak, jak... Ale od něj mě to mrzí, od některých lidí bych to čekal, jako tam prostě ani nevidím dokonce jiný řešení. Ale prostě u něj zrovna mě to docela trápí, protože jako... To je vyjádření, kterému od profesionála jeho typu jako nerozumím. Já jako nevnímám nic podobného a naopak bych řekl, vnímám to zcela opačně. A jestli člověk, který dobře zná jako prostředí naší země, naší armády, střední Evropy a nakonec dneska i celého NATO, tak jak může tohleto tohleto jako říct, to je... To je skutečně... prostě jako, já myslím, že tohleto počítá s lidmi, který nemyslí, že jestliže na Ukrajině je proveden fašistický puč a přitom někdo neustále to líčí jako hamižné, nebezpečné, arrogantní jednání Ruska a je naprosto ponecháváno stranou, že opravdu prostě jako to je záležitost ryze fašistická, a že domobranci na Donbasu jsou opravdoví vlastenci, kteří bojují za svůj domov a je potřeba je obdivovat a hodnotit pozitivně. Že... No tak to je prostě jako, to je těžké. No a to možná klepl hřebík na hlavičku, protože to jsem vlastně chtěl i v této debatě zdůraznit, že je opravdu zajímavé a pro nás jako si myslím vysoce motivující, byť je to, jak už jsem jednou řekl, velmi smutný příběh. Celá Ukrajina a vlastně věci s tím související, ale z našeho úzkého pohledu trubicovitého teďka v rámci Národní domobrany je velmi, velmi zajímavou otázkou, jak může spolek civilistů navlečených tu do maskáče, tu do nějakého vaťáku a podobně, jak může prostě úspěšně odolávat prostě profesionální armádě. Nebude to náhodou v tom, že ty lidé vědí, za co bojují a že mají prostě ten vnitřní pocit sounáležitosti s tou hroudou, kde teda cedí tu krev, to je pro mě prostě toto vysoce motivační faktor a myslím si, že to je to jediné, proč to dopadá tak, jak to dopadá, protože jinak to nemá logiku. No, boj za domov je něco jiného než zabíjení za peníze. A to je přesně to, proč tolik kritizuju ten paragraf 3 v branném zákoně, cizinec v české armádě, protože takhle to jako velmi pravděpodobně bude dopadat. Ten cizinec přichází, to budou ti naši národní hosté, a nebo to budou žoldáci z těch soukromých žoldáckých firem, který najímají bojovníky a potom je tedy jakoby nabízejí nakonec v současné době, když probíhá ta válka v Jemenu, tak tam na straně Saudů bojují žoldáci ze západní Evropy a z Ameriky. Že? Bojovali na Ukrajině také. To jsou prostě jako chlapi, kteří skutečně jenom umějí zabíjet a jenom je baví válčení. A takový lidi přijdou i k nám a samozřejmě ten režim jim ty peníze taky dá. A oni v českých uniformách budou zabíjet lidi, kteří do dneška oplakávají svoje pozůstalé, kteří padli při osvobozování Československa za druhé války třeba. A budou zabíjet tyhle ty lidi v české uniformě, pod českou vlajkou. No to je něco absolutně nepřijatelného. A stejně tak je tady i ta věc toho potlačování občanských nepokojů, na které bude nasazována armáda. A to je přesně to samé. To mohou být dobrovolníci z řad cizinců, kteří přijali tu branou povinnost. A nemají tu... A nemají naprosto žádný důvod jako zohledňovat postoje a nálady tady občanů. Že? Proč? Na toho Čecha v uniformě můžeš křičet. Jako tak, teď my musíme, teď nemáme jinou možnost. My protestujeme proti tomu, co se děje. Co můžeš říkat nějakému člověku z Nigérie, z Afghánistánu, z Iráku? Jak na něj budeš volat, když jeho to nezajímá? On je tam prostě poslán pro to, aby ty občany zašlapal, aby přestali vyskakovat. S tím, co jsi řekl o tom Donbasu a o jejich, protože jejich bojové odhodlání skutečně je mimořádné a oni bojují a vědí proč, ale umí bojovat. S tím souvisí otázka výchovy k brannosti. A my jsme několikrát taky diskutovali o téhleté úloze domobrany.
No domobrana by měla být garantem výchovy k vranosti. Určitě. Já jsem to zmínil trošku v tom trojjediném důvodu toho vzniku, když jsem říkal, že probudit toho ducha bojového vlastně zejména teda v té mladší generaci, která si ne, že nic podobného nezažila, ale ona si to dnes už neumí ani představit, což je ještě bych řekl horší. To znamená, že a já tady použiju to zprofanované slovo, které mi někteří doporučují nepoužívat, ale já jsem za svých mladých dob svazarm zažil. Já vím, co to byl dukelský závod v brané zdatnosti, co mě dal a co mě vzal, třeba nebo tak nějak, ale prostě vím, že pokud ten mládežník od malička pochopí prostě, že takhle se pracuje s buzolou, takhle se pracuje s mapou, toto je vzduchovka, ale ona má úplně stejnou mušku a stejné hledí jako jakákoliv jiná zbraň, tak si myslím, že pokud budou domobranci prostě myslet i na tuto naprosto nepostradatelnou složku svého působení, tak máme víceméně, samozřejmě, že to nebude hned, ale máme svým způsobem tuto věc, můžeme odfajfkovat. A bude to hned, nebo nebude to hned na tom, jak se projeví skutečná podstata smýšlení našich politiků. Kolik bude těch, kteří to budou podporovat, že vědí, že to je potřebné. Ale ono to zaznívá, Frantě. Já no ano, zaznívá. Jednu političku, se kterou mám nevyřízený účet a dokonce jsem nabízel i spolupráci do jisté míry, protože tak, jak máme ten nevyřízený účet z minulosti, což už jsem zapomněl, tak teď jsem vnímal pozitivní slova z jejich úst a podobně. Budeme jmenovat, nebo já nevím. Já si myslím, že paní poslankyně Černochová na přípravě zákona o... Zapracovala dobře. Určitě. A mezi ty aktivní záložáky skutečně jezdila obětavě. A v podstatě bych řekl jako jediná. Já jsem nezažil příliš politických návštěv během své služby. No a ta řekla velice zajímavé věci v tomto smyslu a myslím, že výchova k braností není taky cizí a jako člověk by od politika zrovna této strany bych to mnohdy nečekal. Je pravda, že zřejmě teď to má i určité aspekty. Sbírá to body, no. Nahání to. Takže, ale věřme tomu, že to má i z vlastního přesvědčení. Takhle jako u Černochový tomu věřím, ale jakože obecně mnoho politiků přechází na tuhletu retoriku té nutné obrany před tou invazí migrantů a té nutné obrany před těmi různými nebezpečnými dalšími a skutečně jako tu armádu posílit a rozšířit stavy a tak dále, tak to bych řekl, že je z velké části taky prostě jako účelové. Prostě jako voliči to rádi slyší. Tak. Ano, toto mě nesnad ani mrzí, ono je to dobře, že ti lidé změnili názor. Otázkou je, proč ho změnili a nakolik jsou o tom vnitřně přesvědčení. Paradoxně může nastat situace, že oni o tom, co dnes říkají, byli vnitřně přesvědčeni už před tím půl rokem, ale říkali to, co říkali, protože byli na těch výplatních páskách. To je jako další vysvětlení, že dnes říkají to, co si myslí a předtím říkali něco jiného, ale může to být i opačně. A mě prostě toto na jednu stranu mrzí a na druhou stranu děsí u těch lidí, protože člověk neví, co si o tom má myslet. A mrzí mě to, protože mezi těmi lidmi, kteří takhle zásadním způsobem změnili názor, jsou vysocí důstojníci armády České republiky v generálských hodnostech, se kterými já jsem sloužil a názor jsem na ně taky nějaký měl. A teď myslím lidi, kteří už jsou dneska taky v záloze, už nejsou v činné službě. A ten konkrétní člověk, kterého mám na mysli, když si představím ještě prostě jeho vystoupení v tisku a jakože je velmi zvaný do tisku a velmi medializovaný, tak tento člověk prostě říkal, že migranty je třeba zvát a ty řeči, které známe a podobně. A myslím, že to bylo v říjnu nebo v listopadu se objevil jeho článek, kde to mě prostě naprosto jako rozesmálo nebo vyděsilo, nebo jak bych to řekl, nevím, jaký měl jsem z toho neurčitý pocit, kdy bylo, že ve vlně, v naprosto nekontrolované vlně migrantů se dnes už není pochyb o tom, že jsou do této vlny infiltrováni i lidé s jasným cílem, prostě jinými slovy, že do takové statisícové vlny migrantů není problém přimíchat 10 islamistických teroristů. Já bych teda zdůraznil to islamistický. Dobře, můžeme zdůraznit. Já jsem žil mezi Mohamedánem a já vím, jak to vypadá v islámské země. A já mám Mohamedány rád. A přeju jim, aby byli šťastní doma. A jestliže Západ svými zhladilými válkami
některým těm lidem znemožnil, aby byli šťastní. Tak jim musíme na pomoci, jinak musíme pojmenovat jako licoměrnost Ameriky, která nás vybízí, abychom taky jako brali mnoho těch Ameriky. A neberou ani sami skoro nikoho, odhlasovali, že nepřijmou žádné běžence z Blízkého východu. Americký vliv na evropský kontinent jako celek je nepopiratelný a myslím si, že já jsem měl snahu už v tom svém otevřeném dopise kdysi to jasně vyjádřit a myslím si, že dneska to říká velká skupina odpůrců vlastně té stávající situace, ale řekněme si na rovinu, že v tom ta Amerika není sama a že si musíme říct na rovinu i to, že my jako Evropa, byť já se mezi ty viníky nepočítám a mnozí, nebo drtivá většina z nás se mezi ně počítat nemusí, ale že Evropa bohužel je vina prostřednictvím koloniálních mocností. Nesouhlasím, Marku, nesouhlasím, protože ty nemůžeš být zodpovědný za činy tvých rodičů, natož prarodičů, prarodičů a ještě v jiné zemi. My nejsme, jsme se neprovinili. Dobře, Františko, ale my budeme sklízet plody této politiky. Jakým právem si ti mládenci, kterým Zeman správně říká, že mají bojovat za svůj vlast, když tam nemohou žít, že ji mají budovat, když není budoucnost a bránit, tak jakým právem oni jdou prostřenému stolu sem s pocitem, že tady to naprosto samozřejmě patří a jakým právem nám jiní, právě ti publicisté a takový ti vítači a takový ti přijímatelé, prostě takový ten morální povol, jakým právem nám tvrdí, že my jsme spoluviníky. Nejsme. Dokonce ani ti současní Britové, Francouzi, Španělé, jaký oni mají podíl. Já tě rozumím. To, co chci říct, je, že musí plnou silou zaznívat, že skutečně tím viníkem je konkrétní politik, který tam pomohl tu válku rozpoutat, že konkrétní viníci jsou ty firmy, že konkrétní viník na té a té situaci. Myslíš ty zbrojařské firmy, které tomu islámskému státu, proti kterému bojujeme, dodnes dodávají zbraně. Jistě. Amerika, Izrael, Turecko, Saudská Arábie, to jsou ti, kteří islámský stát postavili a kteří ho financují nebo podporují a úspěšně proti němu bojují. Já jsem chtěl říct jednu věc možná, která by možná se zasloužila být řečena, a to je to, že já to v žádném případě neobhajuju, protože jako to, že sem ti lidé masově přicházejí a budou tady páchat zlo, jak to říct jinak, ale já jsem chtěl říct jednu věc, když my potřebujeme u nás v České republice vyřešit nějakou zásadní věc a týká se to, je to nějaká celonárodní záležitost a tak dál, kde většinou tak tyto jednání a tyto aktivity končí v Praze, že jo? Protože bohužel je to přirozená metropole prostě České republiky, je to centrum toho dění a podobně. Já řeknu, když po desetiletí nebo teď nechci být úplně, ty jsi spíš historik, jako jestli po staletí kolonizovala třeba Francie určité části světa a podobně, tak ten člověk, který se doma má tak, že prostě, já teď použiju model z Afghánistánu, když afgánská rodina prostě o počtu 8 až 10 dětí vyžije z $1 denně, tak to bylo. Tak já myslím, že ta subsaharská Afrika někdy na tom nebude až nějak příliš líp. A ten člověk prostě se tam má zle, řekněme si, že se má zle protože Afrika je poměrně bohatý kontinent, že jo, byl na nerostné bohatství, kdysi na zemědělství a podobně. A to, že je zdevastovaná dneska, za to bohužel můžou ty koloniální mocnosti notnou měrou. A ten člověk prostě hledá svoje přirozené vylepšení situace prostě v metropoli. A pro něho tou metropolí bohužel není hlavní město jeho země, ale tou je Paříž. Dobře. Ale jo, to jsem chtěl říct, nemá právo samozřejmě přijít a žádat statky. Já bych si vzpomněl některá přikázání. A v žádném případě už nemá právo jít do těch zemí, kam vlastně nepatří. Stejně tak jako Německo nemá právo nám diktovat, ale že my přeci musíme přijmout. Ne, já jenom jako chci říct, že jakékoliv diskuze o migraci považuji za zvrácené, za extremistické, za doslova fašoidní.
a je potřeba jim dostat jako čeli. Já už jsem se setkal jako s názory i mezi lidmi, kteří jsou jako vlastenecky uvažující a kriticky uvažující, a oni říkají, tak budeme teda jako dělat i takový ty besedy s těma migrantama, který třeba jako mluví česky nebo tak. O čem? O čem? Jako tady nemají co dělat. Jestliže vyléčíme nějaké dítě, protože to umíme, a ono se vrátí zpátky ke svým rodičům, to je v pořádku. Jestliže se dohodneme s mezinárodními bankami, aby nám financovali zemědělství, které nám tak zdařile a s naším velkým přispěním rozvrátili, české země zásobovaly jídlem střední Evropu. Byl to výměnný obchod samozřejmě, ale prostě jako my jsme byli vždycky potravinově soběstační. Když vidím 40% potravin z dovozu, tak se mi chce brečet. My máme plné právo na to tady opravdu rozjet zemědělství v té kvalitě a rozsahu, v jakém patří do téhle krajiny. A máme plné právo požadovat na těch nadnárodních humanitárních organizacích a na těch vinících, kteří rozbili Libii, kteří rozbili Blízký východ, kteří rozbíjejí ten třetí svět, tak na nich máme plné právo požadovat, aby naše potraviny dovážely do těch míst a aby tam lidé tedy dokázali přežít, když nemají možnost si... Myslíš to tak, aby je nakupovali od nás? Aby je kupovali a jim tam vozili. Jistě, no. A nemusí nás přeplácet samozřejmě. Ale jako my nejsme opravdu povinni a každý z našich politiků, a já to teda řeknu skutečně, protože když jsem se dal do té domobrany, tak musím taky být takový jako bojovný. Tak já to prostě řeknu tak, jak to cítím. Ti politici, ti publicisté, ty takzvaný VIP, který nás přesvědčují o tom, a jsou to jednotlivci, jsou to desítky osob, to jsou kusy hnoje. Já o nich jinak nejsem ochoten a schopen mluvit. To jsou prolhaní kusy hnoje, který se nás snaží přesvědčovat o něčem, za co jsou oni zaplacení nebo nějak jako motivovaní. No, ale v žádném případě nehovoří o věcech, které by měly být v souladu s evropskými hodnotami, které by měly být v souladu s naším národním a státním zájmem a které by měly být v souladu s naším osobním zájmem. No a ještě je potřeba říct, že aby se to podařilo, co jsi teďka řekl, tak skutečně tady není jiné cesty a no já to dořeknu, že tady není jiné cesty, než vyvázání se skutečně z těch struktur, do kterých jsme momentálně nešťastně zakomponováni. A to je jak Severoatlantická aliance v tom vojensko-politickém slova smyslu, tak v tom ekonomickém EU, protože Evropská unie, já jsem taky nechápal prostě smysl dotací Evropské unie a podobně, ale dneska je potřeba si říct, že ten, kdo zasadí bramboru a nedostane na ní dotaci, tak prostě nemá šanci uspět a ta brambora bude tak drahá, že prostě nedokáže, v úvozovkách nedokáže konkurovat té bramboře zasazené u souseda, který ty dotace dostal. A já se ptám, jestli tenhle ten mechanismus prostě je řešitelný, pokud budeme členové Evropské unie nadále, protože jestli je to nádherná páka prostě, jak ovládat celé státy a národy, jako jsme třeba my, protože samozřejmě pokud někdo řekne, ty nevezmeš migranty, ty nedostaneš prostě dotace a ten náš zemědělec prostě neprodá. Ty říkáš, budeme zásobovat, ale my nebudeme mít čím zásobovat, protože ti naši zemědělci to ani nezasejí radši, že budou vědět, že prostě ty dotace nedostanou. A já teď se chci dostat k tomu, proč tu jsme. Národní domobrana by mohla umět splnit a prosadit právě tím tou silou od spoda i to, že třeba naše země má historickou šanci podle mého názoru, a není to pouze můj názor, zase to konzultuju s lidma daleko povolanějšíma, jako jsem já, na politologii a podobné věci, že naše země má historickou šanci stát se neutrální zemí, si myslím. To je mimořádné období teďka, kdy prostě ta šance se tady nabízí z důvodu, jestli to zbytečně tady pitvat nebo podobně, ale prostě ta historická šance tu teď je. A já si myslím, že pokud se toto povede, aby naše země se stala neutrální, jakkoliv tady zaznívají hlasy a co bychom dělali a s kým bychom obchodovali a kdyby se ta unie rozpadla, tak jsme na dně, že a podobně. Já si myslím, že já bych tady citoval, ať si to neberu do pusy jeho slova, jakkoliv, myslím jako pana Hampla, bych tady ocitoval, protože uvedl jednu krásnou věc, že někdo říká prostě,
My přece, a je to i o smlouvě TTIP mimochodem, že jo, je to i o smlouvě TTIP, že prostě ta nám přímo určuje, s kým budeme obchodovat. A on tam v jednom odstavečku prostě říká, jak s kým budeme obchodovat. No budeme obchodovat s každým, kdo naše zboží koupí, protože ví, že je kvalitní a dobře nám za něj zaplatí, protože prostě to zboží chce a je ochoten za něj zaplatit a koupit si ho. A samozřejmě to bude i Rusko, samozřejmě to budou státy třeba Blízkého východu, Severní Afriky a kdokoliv jiný. A já nevidím jediný důvod, proč bychom se měli zavázat k obchodování se Spojenými státy prostřednictvím transatlantické smlouvy a proč bychom měli jako obchodního partnera odmítat Rusko. A pokud by se toto podařilo, no tak samozřejmě v rámci neutrality nás nikdo nebude vydírat dotacema a my budeme konkurenceschopní. Takže já souhlasím úplně, protože já opravdu si myslím, že teď je ta vzácná doba tou konstelací mezinárodní politiky, celkovým napětím, jaké v Evropě je, že vlastně paradoxně i ta migrační vlna vytváří krizi, která může vyústit v cosi pozitivního. To znamená ne, že je přijmeme, ale že se chopíme našich věcí aktivně, nenecháme to řešit lokaje nadnárodních elit, ale budeme to řešit sami. A že opravdu Česká republika má šanci vzácnou, jaká neexistovala před možná. A za 10 let zase nebude existovat. Má šanci opravdu domoci se toho, že budeme neutrální zemí, že se vyvážeme z těch zločineckých organizací a když se nás někdo ptá, no a co budeme dělat, když vystoupíme z Evropské unie? No budeme dělat to, co jsme dělali předtím. Budeme pracovat, vyrábět, obchodovat a žít. A to je jeden z úkolů, který Národní domobrana má a já si jenom jako myslím, že bude zapotřebí, aby to lidé pochopili a oni to pochopí, když mnozí a primárně my, když to prostě jako budeme umět správně vysvětlit a správně podat. Protože ten rozdíl, ten moudrý výrok, a nevím, kdo ho řekl, ale je skutečně posvěcen staletími a je posvěcen moudrostí generací. Rozdíl mezi totalitou a svobodnou demokratickou společností spočívá ve zbrani v rukou občana. A tak to prostě je. A tak jenom jako znovu říkám, Národní domobrana má šanci na pomoci pozitivnímu vývoji v tomto státě a má šanci znovu probudit takový jako do letargie upadající národ a skutečně ho postavit zase tam, kam patří. A postarat se o to, aby slovo vlastenec nebylo chápáno jako sprosté slovo. To by to nebylo sprosté slovo. Ty jsi tady řekl taky jedno sprosté slovo, svazar. Že? Ale to je věc, která se musí vrátit, i když se to bude jmenovat jinak. Bude se to jmenovat celým aliance braných a armádních sportů, nebo to je úplně důležité, jedno. Co bude dělat. No? Ale je důležité, co bude dělat a to je prostě jako to, čím ta domobrana také může být hodnotná pro stát. Prostě úkolů je velmi mnoho, čas na ně času je málo. Méně, a doufám, že to lidé pochopí a že pomohou. A jestliže jsme tady hovořili o našich kamarádech z té iniciativy vojáků v záloze, tak já stejně tak i myslím na spoustu těch chlapů, kteří prošli armádou a kteří sloužili třeba v důstojnických hodnostech nebo získali nějakou specializaci. A já bych řekl, kteří sloužili obecně, protože každý z nich se něco naučil. Ano, ano. A aby jako zase pomáhali tyhle ty věci předávat dál. Protože domobrana musí začít fungovat na základě určitých pravidel, která jsou ověřená. A ať už nás budou pomáhat, nám budou pomáhat starý pésáci, výsadkáři, průzkumáci, lidi od armády, že budeme potřebovat umět. Ty říkáš, že nechápeš tu migrační vlnu jako to hlavní nebezpečí, ale ono se může ukázat, že jako je. A když se opravdu dostaneme do situací velice krutých a nebezpečných, kdy bude putovat krajem nějaký dav, který si bude realizovat své představy o světě tím, že bude vybíjet jednotlivé vesnice a bude rozbíjet a ničit. A k tomu opravdu stačí těžká ekonomická krize nebo blackout, že? Tak jako ty lidi samotní z té jedné vesnice se neobrání. Mluvím o vesnici, ale stejně tak můžu mluvit o městské části. A je zapotřebí, aby ty jednotlivé obce v rámci těch domobraneckých oddílů dokázaly přispěchat na pomoc tomu napadenému, protože oni stejně tak budou zanedlouho tu pomoc potřebovat. To je jedna věc a druhá věc, možná bych ještě řekl, to je ta vnější úloha té domobrany,
ale musíme si říct na rovinu, ona je i ta vnitřní, že ten domobranec by měl být natolik uvědomělý a poučený člověk, který vlastně zajistí i tu vnitřní funkci té domobrany, to znamená, jestli mám někde zdroj pitné vody, tak prostě k tomu zdroji budou přicházet občané s kýblem a ten domobranec jim vysvětlí, že prostě je to jeden kýbl vody na člověka a nemůžou si tam nabrat barel, že jo. A ještě to se čistit svým hloupým chováním třeba, že? Takže ano. i toto je. Bezpečnostní služba v obci, protože policie prostě jako to nestačí, ani se nebude snažit. Marku, já ti děkuju, jestli to tak jako já smím říct, ale vlastně sešli jsme se tady tak trošičku jako z mého impulzu a já jsem moc vděčný, že jsem se tady s tebou mohl o těchto věcech bavit, ale tím v žádném případě jako neříkám, že se rozcházíme. Naopak, v současné době ta Národní domobrana začala existovat oficiálně. My jsme jako členy té Národní rady a chybí tady ten další člen, musíme ho představit. Takže jako členy Národní rady té domobrany je pan podplukovník doktor Marek Obrtel. Je to Bela Lisková, kterou mnozí znají jako z jejich velmi chytrých, bystrých postřehů, z jejich článků a z jejich postojů. A jsem to s dovolením. Já teda s dovolením představím tebe. Pan doktor František Krejča, který je vlastně, proč to neříct, vlastně tak jakýmsi duchovním otcem myšlenky. Že domobranu je potřeba uvést do života teď, jinak domobrana existuje dávna všude, ale jakože teď potřebujeme domobranu, ano. Konec konců i v té iniciativě, že vlastně ta, já si myslím, že teď se víceméně ukazuje, že ta myšlenka tvoje před 3/4 rokem byla správná, byla jako na místě. Já jsem k tomu musel dospět a ty jsi to nějak věděl, nebo co, takže... Marko, tvoje slovo mě nesmírně láhodí a je to moc hezký. Pojď už neříct nic, ať to ještě neskazíme a ať já s tím hřejivým pocitem budu moci od tohoto stolu odejít. A já ti moc děkuji, Marko. Já taky. Děkuji.